Tak tohle, kdyby mi někdo řekl předem, co mě v ten den čeká, tak v ty 4 ráno teda nevstávám. Vyráželi jsme do jednoho z nejvzácnějších parků na Kostarice. Museli jsme hoďku a půl lodí a ze začátku to byla taková pohodinda, že z toho to by i usnul. Měli jsme štěstí a připravovali nás pozdravit delfín. Tak to ale začalo lejt jako skurvé, vlny jako prase, což ani tak na videu nevypadá. Ale dobrý, přežili jsme. Teď se ještě přebrodit na břeh. A jsme tady, Národní park Corcovado. Tohle byl náš průvodce a mohli jsme vyrazit na 3hodinovou tour džunglí. Co vám budem? Chcelo a chcelo, zvířata zalezlí a když se už nějaký ukázalo, všichni jsme to samozřejmě chtěli mít zdokumentovat. Každý kilometr jsme nabírali víc a víc bahna a já jako správný Američan jsem si vzal bílý boty s bílýma ponožkami. Celkem jsme viděli tak 1,5 ptáka spící netopíry v lístečku, ale jinak to i tak bylo krásný. Mezi statečná Amazonka to zvládala fakt skvěle a brácha ten to zalomí všude. Po 3 hodinách jsme konečně viděli v dálce místo, kde nás čekalo by. Dostali jsme rýži, maso, fazole a těstovinový salát, fakt to bodlo. Na stanici si dají přespat, což musí být super zážitek, když ti teda non-stop neprší jako nám. Cestou zpět nám už to bylo všechno patřičně půravě. Na lodi to obě děti zalomily a jak jinak, no zase pršelo. Komu se to líbilo? No, já jsem popravdě za ty peníze čekala mnohem víc. Co to by ty? Ale jo. Ale jsme zdraví. Zpětně víme, že to byl jeden z těch zážitků, na který budeme vzpomínat celý život. Že jsme ho zvládli společně jako rodina. A hlavně ceníme děti, kteří to zvládli úplně na jedničku. Se říká celodenní pobyt ve